Do programu v rámci Světového dne architektury, jemuž se v Litomyšli říká Archimyšl, patří už tradičně beseda nazvaná Na pivo s architekty. V roce 2015 se v zámecké jízdárně zahajovalo představením nové brožury určené k podpoře cestovního ruchu. Současně se pokřtil nový nástěnný kalendář Litomyšle pro nastávající rok, věnovaný zámeckému návrší. Tak pojďte na to. Hlavním tématem Archimyšle 2015 byly veřejné prostory, takže není vůbec náhodou, že byl během večera symbolicky pasován na městského zahradního architekta Zdeněk Sendler, známý svým podílem na obnově klášterních zahrad v Litomyšli před 15 lety. Já jsem, vážení přátelé, přemýšlel, já jsem ještě nikdy nikoho neuváděl do funkce takto, takže jsem si říkal, co tady vlastně mám říkat. A jak jsem tam tak seděl, tak jsem si vzpomněl na to, že jsem prodávající, tak já si dovolím. Táží se vás, pane Zdeňku Sendlere, zda dobrovolně přijímáte funkci městského zahradního architekta litomyšlského. Musíte říct, jestli ano? No, většinou na té slově se říká ano. Dobrovolně přijímám ano. Protože jste splnil všechny podmínky, tak vás vítáme v této funkci. Myslím, že pokud mám být nějakým pomocníkem, tak se to budu snažit dělat nějak citlivě a uvidíme, jaký bude spektrum vůbec a jaká pravomoc. A zatím jsme se o tom bavili v principu od detailů přes vstup do nějakých možná i územních plánů. Bude to taková koordinace se Zdenou Vidrovou, koordinace s těmi architekty, kteří vstupují do Litomyšle, koordinace s lidmi, kteří žijí v Litomyšli. V debatě s architekty se pak hovořilo o zelení v Litomyšli. Na přetřes přišly například okrasné květináče kolem sochy Bedřicha Smetany na náměstí, možnosti výsadby zeleně v rozrůstající se průmyslové zóně. Hovořilo se ale také o úloze architektů při formování veřejných prostranství. Vždycky jsem si prostě myslela, že ten současný vstup nebo vstup té současné tvorby bude citlivý a bude harmonický k tomu historickému dědictví, které tady máme. A tím nemyslím jenom třeba kostel, klášter, zámek, ale samozřejmě i ten městský prostor, ten městský parter, nalézání vztahů mezi náměstím a dalšími prostory, protože, jak sami víte, Litomyšlané, velké náměstí, Smetanovo, pak jsou tady další náměstí, prostě nalézat vztahy a objevovat nové prostory a ty nějakým způsobem kultivovat.